Nebo já mám drobný, chcete? No. Takhle. Děkuju. Já taky. Dạo này bụng biết mệt quá. Muốn à? Ne, 11. 11 tohle. Bez přichutí, no. Tyhle banány nemáte se slevou, když už jsou s těma čupkama? 39 korun, ne? Dobrý. Ale vy, ani to, paní, není to jako špatný. Je to Ne, já je mám ráda, ale vždycky, když jsou tam čupky, tak je slevěji. Paní, víte co, Je to ještě tvrdý, jenomže Já jako to vím, počasí, tak to je ale jinak mě takhle to... Ale já 30, vím, ale 35. Oni je 5 korun, ne? Jo? to je Dobře. taky hodně. 54, oni to prodávají Hodně dolů, normálně. paní, to je čerstvě A my včera. tady prodáváme Tak jenom jeden, 43. jeden. Tohle? No, jeden, dejte. Ale opravdu je prodávají třeba za 20 nebo takhle, když už mají Já tyhle vím, ale to skvrny. není špatný. Já to vím. Úplně to hnusný, jako musím říct. Já, Tak to já jo, to vím, ale- ale... To máme to včera, jako. Úplně novej. Bála mě? 7 korun. Anh ấn thử cho bà xem nào. Cây này đó, xin sạch biết đấy đó. Loạn số này. No tam je 6,50. 7 korun? Tam je Jeden ten banán. 6,50. To však průměr. No, my jsme taky chudí, nebojte. My nemáme auto a takové. Já vím, ale víte, kolik z velkou obchodu? 30. Ale v Kauflandu a 9. tak vždycky už to sjedou. A i tadyhle v některých obchodech. Jakmile už to začne mít takový těch... Ale víte co, my jsme prodávali opravdu hodně levný, když to není takovýhle. I když to úplně nový, taky Kdybyste levný. Vy se nesmíte řídit podle těch Kauflandů a toho. Vy musíte být ještě levnější, aby sem lidi chodili. No, tady jsem dávala opravdu hodně levný. Na velkou obchodu 40 korun bez DPH, jo. To je cena právě, jo. 40 korun bez DPH. A DPH ještě 19% na ovoce. 9. To asi, já nevím, kolik to počítají, ale jako už to... Aňkame. Tak to bude asi kolem už 43 korun. Dobrý, a DPH. Na jeden rok. Tak jsem to. Tady ale mám jenom 30 rok, bych se na to jsme uprává. Žádný koruna nemám. Krásně, je to 50. To říkají lidi, já se tam nekoukám. À, hàng này em toàn để cái sữa nó dựa vào Ale to ấy. je jedno. Jste dobrá. Em toàn để cái sữa này dựa vào cân thì lo nó chẳng nhảy, số lên dựa vào đây lo nó chẳng nhảy. Ơ thì anh dựng nó ra. Lúc trước em đã để sang cái đằng bên kia rồi mà. Em để suốt từ cái hôm nọ hôm nay. Prosím tě, Ngồi nhưng mà đây khi ra. nào y á cân là y á biết nãy còn vứt ra đằng kia chứ ai để góc đấy đâu.